Zdarí máry, čo sa lidi, ja vás zdravím u dalšího videa. Dneska sa podíváme na to, co mi přišlo poštou, takže nejaký unboxingy, zároveň vám ukážu nieco víc z mýho bydlení, takže tady už vidíte, že mám za sebou rozvadeč nejaký elektrický, tady vlastne sádrož nespracovaný, že jo. No a ja to tady asi pozasínám. Bráš, Palm, 5-2, a je tady jedna samolepka, druhá, to všechno jo, dvě, ok no, sledovat. Šedý a zelený. Ale to modrý, to potom ani nevím. Zajímavé. Kolíčci na prádlo. Tady je ještě penál. Je. To je to zkušení. No, sice by to nemuselo jít za zmuchlaní. Jo, pak je tady to natočí na nuby. To máme zlaťáka. Tady jsem krásný v tom zlatém dny. Tak, co tady máme? Další staty. Další staty. Další kolíčci. Na žárovci. To je žárovka. Klas, to je nějaká... Co to je? Ty klas, to je hrozně. Tady je další žárovci. Držák na žárovci. Žárovka, žárovka. Ten box. Ten box. Ale tašci, no dobrý. Další softbox. Kde staty, jo. A další staty. No, a tady toť vše. Ale tady už je taky lepší světlo. Ukážu, jak ta místnost svítí, to je fakt jako šílený. No nic, ukážu vám, co tam skrývám. Tak, tady máme jeden softbox. Tady nějaký plátínko, deštníček. Co tady máme dál? Musím mít trošku mezi. Tak, tady máme další deštník. Tady jsem si postavil gauč z IKEA. Je docela dobrý, já jsem tu dál postel. Pro návštěvy nějakýho gejčňuka, až přijede. Tak, tady máme další softbox. Deštník. Tady je kamera. Mikrofon a pak je to ještě deštník, ten tady nevím, jestli se budu používat. Každopádně, když se sem postavím, tak vidíte, že to video je docela super. No takže tímhle bych vás chtěl všechny přivítat v tomhle novém amatérském, hodně amatérském studiu. Říkal jsem si, že prostě já tím, že pracuju ve dne, tak chci natáčet a v noci to nejde. A tady jakoby jsem si dal silnou žárovku, dal jsem si tam prostě z IKEA ten lustr papírový, vlastně za 20 korun. A je to dobrý, je to hodně dobrý. Ale toho světa potřebuji víc a jako z více stran, takže já jsem si pořídil tady ty věci, jak jste viděli. No a doufám, že to nějakým způsobem pomůže, že ty videa budou jako pro vás i víc jako koukatelnější a mě to bude třeba i víc bavit, protože na to i uvidím, nebudu dělat pod mě. Chtěl jsem si vybudovat taky jako zázemí, kde prostě budeme s klukama, kardistama, kouzelníkama scházet. Až budeme chtít něco natočit, tak to prostě natočíme tady. Zároveň tady prostě budeme dělat taky live streamy, budeme dobře osvětlený, nebo je to prostě live stream tam někde v noci pod dvěma lampičkama. A mohlo by to být taky jako snad zajímavější. No uvidíme, co z toho bude. A zároveň si to chci využít na to, že když prostě někam pojedem, tak se chci vzít sebou, aby
co vy víte, že vždycky se to hodí. Protože jako když někam jedu k nějakému kámošovi, něco tam natáčíme, tak pozbíráme lampičky z celého baráku, potom to prostě je takový, že z jedné strany jde žlutá, z jedné bílá, z další modrá, prostě je to takový paskvil. No a teď už je na řadě jenom do rozbalení toho balíčku karet, který mi přišel. A podíváme se na to trošku zblízka. OK lidi, jdeme na to a rozbalíme tenhle balík. Vypadá to trochu jako obal na modelínu, jestli jste si někdy kupovali modelíny, tak přesně takhle to vypadá. No a je to tady. Začneme od těch nejstarších. Brush. Nevím, jestli znáte balíček Brush. Tohle přední strana. Zadní. Brush playing cards designed in Denmark, released by Dealer's Grip. Limitovaná edice, 1 z 5 000 výtisků. Zajímavý. Chápe někdo tohle? 52 vykřičník. Rovná se. Jo, takhle, to je... Vykřičník je ten, ne. Permutace, ne, myslím. Nevím. Podívám se pak ještě, co to je. Samolepka. Ne, ta se dá vlastně v barvách toho... Jak má to video, jak tam jsou takhle vidět ty... To lámání toho světla. Tady máme ještě, jenom ještě ukážu ten bok. Vršek, mají pěknou samolepku, to je fakt zkušená. Tam na ní jsou i ty barvy, to zkušen. Další bok, spodek, nic special. Další v pořadí jsou Palm Cards. 52 vykřičník, Dealer's Grip. OK, takže tady v obou balíčkách máme 50, nebo na obou balíčkách máme 52 s vykřičníkem. Ještě trošku jako revealujou. Tady mají ty hnáty. Rok 2018, OK. Tady jsou nějaká, prostě hodně rukou na jednom místě. It's all in your hands. Je to všechno v těch rukou. A tady Palm Playing Card designed by Oliver Adrian Sogard, nevím, co to je. Illustration by Anton Jan Nielsen, released by Dealer's Grip in Denmark. Zase USPCC, takže z USA. Dobře, to byly další kartičky. No a karty, které se mi líbily asi ze všech nejvíc. Tak to jsou tyhle 52. 52. A kolik že bylo 52? To začínalo 8.06. 8.5, jo, takže to začíná tady přesně. 8.06.5.1.8. Samolepci. Tak tohle už je prázdný. Tady ještě samolepka, taky můžu sundat již tak. Tady máme balíček 52 Factorial, 52 Playing Cards, 52 plus 1, OK, 52 s vykřičníkem. Takhle vypadá zadní strana. Já nevím, jako ono to vypadá dost jako zvláštně, ale na jednu stranu to je prostě hustý, jako takový design se jen tak nevidí, že prostě máte černobílý nějaký z ty ornamenty a najednou v tom takový obrázek, jako je to docela dost hustý. Samolepka taky pěkná, povedená, vlastně. Tak jo, to byly balíčky, co mi přišly. Viděli jste, že jich mám trošku víc, takže kdyby někdo chtěl, tak mi napište. A teďko jenom se rozhodnout, který otevřít, jestli všechny, nebo jenom nějaký, na co natočit recenzi. Budu rád za vaše reakce v komentářích, jako jaký chcete rozbalit. A jestli tam bude jako dost silná podpora v nějakém balíčku, nebo celkově, že něco chcete rozbalit, tak... Já to pro vás udělám. Já jsem tak hodnej, že to pro vás prostě rozbalím. Dejte mi vědět a já se vám loučím. Zatím čus.